Čau, já jsem František. Ahoj, já jsem Patrik. A projekt Rapture vzniknul ve spolupráci s brandem Jägermeister a je to vlastně série eventů, která si klade za důraz unikátnost lokací a super houseovou show společně s živýma nástrojema. A v rámci podzimní tour se nám podařilo spojit s neziskovou organizací Nevypust duši, která šíří osvětu o duševním zdraví. My jsme se v rámci celý kruhu shodli, že to je důležitý téma, o kterém chceme promluvit, a proto vznikla iniciativa Dancing for Mental Health. Přesně tak, Dancing for Mental Health, to je naše motto, protože si myslíme, že hudba a tanec hrajou velkou roli v duševní hygieně a můžou fungovat jako lék nebo relax ve spoustě vypjatých situací, a právě proto věnujeme veškerý výtěžek z prodeje merče právě týhletý neziskový organizaci. Pokud tě zajímá více informací, mrkni na jejich sociální profily nebo na webové stránky www.nevypustduši.cz a nebo si poslechni příběhy naší crew. Děkujeme. Čau. Ahoj, já jsem Alice a vystupuji jako DJka Nonalis. Aktuálně jedeme tour po České republice a já jsem moc ráda, že můžu být tohle součástí. Čau, já jsem Karel Santým, jsem jeden z DJů, kteří hrajou na Rapture on Tour, a jsem moc rád, že pomáháme neziskové organizaci Nevypust duši, která se stará o duševní zdraví. Duševní zdraví je pro mě neuvěřitelně důležitá věc. Jako DJka jsem aktuálně furt pod stresem, pořád se snažím nějak vypadat, vystupovat, být příjemná na lidi, ale ne vždycky je to možný. V rámci této tour je podpora nevypušťduši.cz, což je organizace, která se stará o duševní zdraví, a celý merch, vlastně výtěžek z toho, jde právě na tuhle organizaci. Já k tomu mám co říct, protože při studiu medicíny jsem právě díky muzice, díky muzikoterapii nějaký objevil styl, kterým jsem se dál začal ubírat, a na základě čehož jsem vytvořil svůj projekt, a muzika mi strašně moc pomáhá při tom relaxovat a právě nevypustit tu duši a nevyhořet při práci, nároční práci lékaře, kterou se zabývám. Nebojte se říct o pomoc.